Zdarec, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tady opět s Patrikem. Zdarec. Tam někde vzadu je Pepa, asi čůra. Máme teďka vlastně zase víkendový trip. Tentokrát jsme na Slovensku. Ode mě je asi nějakých 600 km, takže sakra velká dálka. Vy to máte asi 300, něco takového. No dobře, ale já jsem to zase musel všechno odřídit. Jo. Ne, ale já jsem zase musel být tvůj navigátor. Hej. Když dělá navigátora, tak jsme naposledy skončili někde úplně jinde. Takže. Ale protože za to mohla ta navigace. Každopádně nacházíme se před opuštěnou psychiatrickou léčebnou. V těch horních patrech byly ty nejhorší z nejhorších, proto tam jsou všude mříže. Samozřejmě někdy už je to vyrvaný, ale prostě tam byly vrazy a takhle prostě ty nejhorší. A prej se tady mají dít nějaký paranormální jevy. V noci samozřejmě. My asi nějaký ghost hunting zkusíme, když já to radši preferuju v noci, ale prostě občas neskusit i za dne. Dejte tady odběr, dejte like, sdílejte a v popisku videa informace a nabíjejte na Instagramy, protože tam budou fotky odsud. A občas tam dávám i upoutávky na některé videa. Tak jdeme na to. Je to hodně známý jako na Slovensku, no. I proto je to v takovém stavu, no, bohužel, klasika, no. Ta chodba je strašidelná. Rozhodli jsme se, že tady budeme chodit spíš jako pohromadě. Nebudeme se moc rozdělovat, protože tady tím, jak je to známý, tak je dost možný, že tady možná fakt nějaký narkoman nebo nějaký bezdomovec bude, jo. Takže chce to fakt jako si držet bezpečný odstup od sebe, nebo víte jak. Držet se prostě u sebe, no, nějak. Tady nic není. Podle všeho to bylo nejhorší nahoře, v těch horních patrech, protože tam byly mříže. Zvenku jdou vidět, takže tam asi byly ty jakoby nejvíc nebezpeční pacienti, nebo... Tam jsou taky mříže, no, ale... To jsou asi nějaký záchody. Skříň. Tam jsem byl předtím v té místnosti, tady to nikam nevede. Jinak jak kdo to byl, tady je? Koupelna. Jinak slyšíte, že jsou pěkný bouřky, má to teda tu svou atmosféru ještě lepší. Nejhorší na tom je to, že vlastně může zafoukat vítr a tam je koupelna akorát. Takže jako úplně prázdný nebo? No vana tam je, no. Je to tam ale strašidelný. Docela. Nejhorší je, že může zafoukat prostě vítr, že jo? A může třeba prásknout dveřma nebo něco, a takže se člověk může snadno leknout, no. To je přesně to, o čem jsem mluvil, no. To je typický pro bezděláky, no, nebo někoho takového. Takže tady asi někdo přebývá nebo přebýval, no. Takže, jak jsem říkal, být maximálně opatrný. Nějaký noviny. Můžete vidět, že ta architektura těch dveří je jako fakt stará, no. Jsou ty staré dveře prostě, no. To je sprcha. Takže první patro máme za náma a teďka teda míříme tady za ty dveře a jdeme do druhého patra. Nacházíme se
za těma dveřma. Jinak sorry, tady bude takový asi horší zvuk, jo, protože tady jde hodně slyšet ten déšť, no. Tam asi půjdeme potom. My chceme jít teďka do toho horního patra, no, především, to je naše priorita. To je zamčený? To. Schody by měly být v pohodě. To je to děsivý. Kdo to byl? Patryku. To jsi byl ty? Jo? Dobrý. Co? Já jsem ho prolízal. A je tam něco? No ale to je nějaká nemětná místnost, kde možná nevím, tam byly nějaká... Já si úplně tím metalovali. No podívejte se, to je... Creepy, no. Vidíte ty bříže prostě. Tady někoho prostě odvedli nahoru. Tam byly ty nejhorší případy nahoře. Tak to tady zamkli, aby nemohli zdrhnout. Prostě jako mega zabezpečení, jo. Toto je hodně děsivý, viď? Ty dlouhý chodby jsou vždycky nepříjemný strašně. To jsou hezly, no. To cítím, vole. To nic. Tady už je pomůže, že to je někdo narazí. Taky to cítím, no. Jsou ty nemocnější? Jo, to, jo, jsem říkal, jo, že jo, jo. Taká menstruace tady. Pohlavné zrušení, co to je? Možná to jako patřilo asi k tomu něco. Je to možný, no. Třeba to bylo... Byla to psychiatrická léčebna plus ještě něco. Mohl být někdo nějakou třeba sexuální poruchu. Je taky možná někdo spal, ale... Prostě lahátko, no. Ne. Jsou dveře. Pro nějaký hodně tenký lahátko, no. Tady to je docela safe. Si vypnu světlo, zbytečně nečerpám. Jsou odpadky, bylo převážně. Nějaká skříně, no, takhle. Vidíte se, to je creepy tohleto. Jsou nějaký dokumenty. Jo, to není ani slovenský. No. Pentagram? Jsem se ani nechtěl, já se pak kouknu. No může, no, může, může. Hej, tak to si děláte srandu, co tady je. To si děláte prdel, pojďte sem. Já nevím, jestli to můžu ukázat na YouTube, ty vole. No pojď sem, a nevím, jestli to můžu ukázat na YouTube, jestli to bude vadit. Já to natočím a když tak to vystřihnu, no. Čím to? A to je z izolepy udělaný, ne? Bude to vadit YouTube, nebo ne? Asi. Je psychiatrická léčebna z Robertkem. Hej, ale jako dobře to vyrobil týpek, ty vole. Takhle příkaz na přepravu pacienta.
Těch papírků je tady jako mraky, no. Se teď vlastně vracíme tady zpátky. A tady jsou někde ty pentagramy, jo? Pentagramy. A jo. A jo, a jo. Tak to se většinou dělá, no, při rituálech. Samozřejmě mohl to někdo udělat ze srandy, jo. Spousta lidí, hlavně kidi, děcka, milujou, malujou schválně pentagramy, protože si myslí, že to je legrace, no. Přitom si s tím zahrávat, to není dobrý, no. Jo? Tak to vlastně vypadá zvenku. Tak i druhý patr máme za sebou. Udělal jsem si ještě nějaký fotky. Pomalu teda zamíříme do třetího patra, což je myslím, že poslední, pokud si dobře pamatuju. Tam by teda měly být jakoby ty nejhorší pacienti, protože tam jsou mříže úplně všude. I proto tamhle, jak jsem předtím ukázal v té chodbě, byly ty mříže i vlastně na té chodbě cestou nahoru, aby to bylo fakt zabezpečený před tady těma. Je možný, že v těch pokojích nahoře byly třeba i nějaký vrazy, jo, je to dost možný. Pak nás ještě čeká minimálně sklep a třeba ještě tady něco objevíme. Takže míříme teda do toho posledního patra. Tady jsou takhle ty mříže. No, tady prostě budou asi fakt jako nejvíc nebezpeční a tak. Skon mříže, jo. Všude. Jak je to prostě oplocený všude, tak zoo. Tady úplně jako líst nechci. Ukážu jenom takhle. Co? Jaké dítě? Jo, jo, jo. On je to někdy strašidelný, jo, ty obrazy. Teda ty. No, to je tam ta místnost. Tak jsem točil předtím. Tak tady je to úplně propadnutý. Teďka nevím, jestli to byl Patrik nebo ne. Jo, to byl Patrik asi, protože jde po těch střepech. No vidíte, že tady jsou fakt jako mříže, jo. Dole byly jenom někde, tady nahoře jsou úplně všude. Úplně. Na oknech. A tady je to teda hodně vyrabovaný, no. Je to možný, no. Ono, většinou dojdou peníze. Protože města na to většinou nemají a stát většinou nepomůže, no. Tak to je, no. Hlavně Slovensko na to není úplně ekonomicky nejlíp. Aspoň teda, co vím. Tady se jde potom nějakou půdu. To se ještě tak pak ještě domluvím s klukama, jestli tam půjdem. Nejdřív si dotočíme tohle. Tam je zase další madrace, takže je dost možný, že tady zase někdo přespával, no. Zase opět, ale otázka je, jestli ta madrace je jakoby původní, asi jo, no. Že asi fakt o tomhle s tom leželi ty blázni, no. Právě na nějakou, jakoby se sesternu, nebo něco takového. Co je? Já vím, no, já vím. To je to třetí patro, jo, no. No tam je dokonce chyby jim říže, to někdo vylomil asi. No. Pepa šel teďka nahoru, protože je z nás asi jako nejlehčí, takže šel tam na tu půdu a šel zjistit, jestli tam něco je.
jestli to stojí za to ten risk. Většinou ty půdy jsou prázdný, ale... Mm. Spíš jako ten sklep asi bude zajímavější a rozhodně děsivější za mě teda. Jako ty sklepy jsou strašně dělaté. Těžko říct, prostě. Jaká tohle energie, no. Sklepy jsou sami o sobě děsivý, na tož v psychiatrický léčebně, jako. Hmm. A ještě na Slovensku, nutno dodat. Dodat. Takže se asi uvidíme za chvilku v tom sklepe. Ještě než půjdeme do toho sklepa, tak jsme se rozhodli, že tady uděláme Go Something s K2. Uvidíme, no, uvidíme. Protože jsem jediný z týmu, kdo si vždycky na každou výpravu všechno vezme. Jo. Ostatní furt zapomínají kvůli banky a všechno. Protože my jsme, jako na poslední chvíli jsme se domluvili a já jsem zjistil, že jdeme na tu výpravu, až když jsem byl v hlavě. Jo, no, my, takže... my se s Ondrou totiž omlouváme třeba 10 hodin dopředu, že tam jdeme jako. Přesně tak. V noci si napíšeme v půlnoci a ráno jedeme. Je tady někdo s námi v této budově? Pokud ano, tak zkuste rozklikat tamhle ten přístroj, který leží na zemi. Přišli jsme sem za váma až do třetího patra, kde pravděpodobně byli nejvíc nemocní z vás, což je mi samozřejmě líto. A chtěli bychom se vás zkusit zeptat, jestli ještě někdo z vás tady zůstal a chtěl by zkusit s náma komunikovat. Pokud ano, zkuste přijít k nám a zkuste zablikat tady tím světýlkometem. Prostě dojdete a rozsvítíte. Zkuste se dotknout tohoto přístroje. Tím to rozblikáte. Jako cítím chládek, ale to bude průvá. To bude průvá, no. Tady jsou vymlacený okna. Zůstala nějaká duše nějakého pacienta, co zde byl tady? V této budově? Nebo je někdo, kdo by s náma chtěl komunikovat? No, škoda, že nemáme ten spirit box, jste mi nám třeba řekl víc. Je to možný, jo. Spirit box je lepší. Oni si vždycky vybírají jenom jeden přístroj. Většinou. Tedy. Málo kdy, no, si vyberou oba. Naraz. Hele, vyklo to. Děkujeme. Fakt? Jo, na zelenou. Já jsem teďka nekoukal. Já jsem to zaznamenal. Ale úplně nejhorší, že mi tady prostě vyloženě na jedné chodbě. Něco tady je, ale bliklo to. Dobře, takže znova. Teďka to trošku bliklo. Jestli tady někdo je, zkuste to problikat znova. Aspoň na žlutou. Aspoň na žlutou. Jestli tady někdo je, zkuste to rozblikat znova. Někdo z vás tady kolem nás pravděpodobně prošel a podařil se mu rozblikat tenhle přístroj. A chtěli bychom, aby tu akci zkusil zopakovat znovu a šel k nám a zkusil tady kolem toho přístroje projít, případně se ho nejlépe dotknout. Tak my už teda jdeme pomalu dolů, do toho sklepa. Jinak takhle. To. Děsivý, no. No jinak udělali jsme tady ten Go Something a nic moc, no, no. Samozřejmě, kdybychom tady byli v noci, mohlo by to být jiný. Prej je tady velká komunikace. Samozřejmě v noci by to prostě bylo jiný, no. I proto já radši dělám Go Something i v noci. Ale už se nám stalo, že jsme fakt měli i velký komunikace přes den na některých místech, takže to občas zkusíme i přes den. My jsme venku, já jsem se šel vymočit. Bacha, nešlápně to tady, jo. Venku ještě nějaká vedlejší budova, takže se jdeme ještě podívat tam. Potom teda půjdeme do toho sklepa. Jinak tam vzadu ještě byla kuchyně, jídelná, ale to bylo takový, že to ani nestálo za to natáčet, no. Prostě jen kachličky a místnosti, no. No, tohle je ta budova, no. Taková malinká jakoby chatička, no. Uvidíme teda, jestli tam vůbec jako bude nějaký vstup. Možná tamhle vidím nějakým sklepením. Vstup. Třeba tady bude nějaký podzemí do toho sklepa, víš co, rovnou. Je to možný. Je to možný. Tady je ta hlavní budova, no. Tak Pepa našel vstup, tady do této chajdy, takže se tam jdeme podívat. A tamhle hnedka další budova. To taky patří k tomu. Je to strašně obrovský areál, no. Takže jsme teda uvnitř. Je to takový utulnější tady. Je, no. Tak je to menší, že jo. Menší budovy a místnosti jsou většinou utulnější. Je dost možný, že tady třeba nocovali sestřičky, lékaři, kteří třeba měli noční nebo něco. No, tak třeba tady chodili odpočívat, dávat si kafíčku, nevíme. A nebo mě napadlo, jestli tady třeba nebyli nějaký, který třeba byli nemocní, víš, že byli izolovaní. No hele, nemyslím si, hele, pojď, tam jsem se díval.
No. Nevím, je to tady zaprvé až moc útulný na ně. No, a tak. A za druhé, nevím, jestli by to tady ti nemocnosti měli tady tohle. Tady to vozdobu do těch dveří. To tam, když tam prochází, tady. Podívej, to jsou dveře. Tam to bylo asi celý, když podal těch dveří. Tam tím prochází, jo, víš. Jo, jo. Když se na tom obysal, podle mě někdo. Jako je to co? Je to, to. Je to možný. Když pět provázků za takové obysy. Jo, vidíte. Nevím, a hlavně pochybuju, že... A to jste věc se někdo toho dotkl, jo? Jo, my jsme se to dotýkali. Jo. Ale našli jsme tady teďka něco, takhle v té chodbě. A buď je to doktorský plášť, anebo možná kazajka, no. Nevíme. Ale to byl asi plášť. Ale doktorský plášť. Jo. Jo. Kazajka by tam měla ty rukávy dopředu, takhle. Mhm. Takže to je doktorský plášť. Takže to byl celkem fake teda. Trošku mi to zamrzelo, no. Kazajka by byla hustší, ne? Ale tím pádem toto je to, že tady opravdu byli ti doktoři zrovna. Tady v téhle části, podle mě. My jsme zpátky v té hlavní budově. A jdeme tady dolů, do sklepa. Takže si jemte popcorn a jdeme tam. Samozřejmě musím jít zase jako vždycky první, že jo? Fuj. Co je? To jsem tady cítil, no. Ne. No tak já mám masku. Krabí. Ne, fakt, sunej si masku a ten krabí. To radši vezmu. No pitle. Co je? Co z ničeho vypadlo takto? Je tady možná chodit sradky bez dělací, jo? Chodit. A bylo asi spíš dřevo, nebo co hodinu? Ne, to bylo ale. To není bude, ale to tam nebude, myslím. Je to děsivý, ale. A to bylo ještě bylo. No, to nebude potom jenom jedna místnost. Ale asi stop. To bude asi jenom jedna místnost, no. Hmm. Ale nebojte, já jsem se pan pojíval nulu. Ne, vede to dál, vole. Oh, to je děsivý. To bude jako to, no. Jo. Tady nic není. Jo. Nic. Je tam něco? A vede to dál? Ok. A jo. To je jak nějaký katakomby, ty vole. No, tady to nevede nikam. To nic není asi. To bude taky asi jenom jakoby prázdná místnost, no. Se myslím. Takže tohle je konec videa. Budu rád, když tady necháte like. Budu rád, když to budete sdílet. A vy, kteří nemáte ještě odběr, tak ho tady dejte a dejte zvoneček, aby vám žádný nový video neuniklo. Prošli jsme to teda komplet úplně celý. Na tom tu další budovu venku jsme se vykašlali. Sklep byl takovej, viděli jste, takovej nic moc. Cesta sem trvala sakra dlouho, nějakých třeba 6 hodin. A v popisku videa budou informace Instagramy a YouTube kanály kluku. Mějte se, díky a napište určitě nějaký názor do komentářů. Ciao.